Vidíme celou řadu inovativních firem, které to rozhodnutí jít do BIMu udělali už dávno a BIM je pro ně každodenní realitou. Na druhou stranu je celá řada firem, které to rozhodnutí jít do BIMu před sebou stále tlačí. V každém případě platí to, že BIM se jako koncept prosadil. To vidíme na celé řadě projektů, které byly lepší, rychlejší, bezchybnější a vidíme to jak u nás, tak v zahraničí.